Čau lidi, zdravím z Pitbull. A jsme u hry Minecraft a je tady Čau. King, no. Čau. A tady to je jenom informačka, takže tady vidíte, že prostě to je jako kamera a my budeme dělat film. To je informačka na film. Hledáme lidi, kteří... Tři lidi, kteří by s náma točili. natáčeli. A byli by zlí. No, Tak ať napíšu do komentářů. No. A musí mít Skype. Kvalitní mikrák. A něco jako má tady King. A musí mít Minecraft skin. A nebo jim nějaký dáme. No, A 1.7.2. No, 1.7.2. A to je asi všechno z toho, ne? Nemyslíš? No, Jo, tak já se tam kouknu a tak to uvidíme. Tak, čau lidi. Čau.